pokud chceme z technologie DTF při potisku černého textilu dosáhnout maximum, tak se člověk nevyhne dříve či později nutnosti rastry rozložit na polotóny nebo i vektorovou grafiku. Prostě pokud chceme, aby to černé, vlastně co se tiskne, bylo vyseparováno a na textil se vlastně netisklo, tak prostě ty polotóny jsou nezbytné. Tady v tomto videu se podíváme na jeden postup, který teďka v poslední měsíci se na internetu rozšířil jako řekněme nejrychlejší, nejefektivnější. Takže tady už máme v, v Photoshopu udělanou sestavu, kterou jsme poslali na tiskárnu a tiskli. Nicméně my si projdeme ten, ten postup celý je vlastně krok za krokem na samostatném obrázku. Takže pojďme na to. Uh, pokud chceme něco rastrovat, tak je potřeba být s finální velikostí. To znamená, uh, Není možný vzít grafiku tak, jak je, ale musíme jasně říct, prostě, že chceme mít specifickou šíři prostě v centimetrech. Takže v tomto případě tady máme grafiku, která byla uh, generovaná umělé inteligencí, ať už to grafik nějaký upravil nebo ne, tak v tuto chvíli už máme. 300 dpi, tady máme šířku 25 cm, takže pokud ubereme ty okraje zleva zprava na, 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 na to tričko, bychom dostali něco reálně třeba kolem 21-22 cm, takže to je, to je, v pořádku. Tady vlastně v tomto, v tomto případě vlastně to nebudeme měnit, tu velikost. Podíváme se ještě, jak vypadá podklad. Tady vidíme, že v té grafice jsou bílé okraje a to je věc, která by na černém tričku určitě nevypadala dobře. Uvidíme, jak dopadne přímo tento obrázek, když zažehlíme na černý textil a uvidíme, jak to dopadne, když to rozlišíme na polotóny. Ten postup je takovýto. Obrázek si duplikujeme. V tom duplikovaném obrázku přijdeme v režimu na stupně šedí. Potom dále ve stupních šedí klikneme na úrovně a v angličtině to bude levels. A tady v tomto případě, a ještě to zvětším, v tomto případě vše, vše, co vlastně bude bílé na té grafice, tak ve finále bude na 100% podbarvené bílou podkladovou a Photoshop vlastně, nebo co po něm chceme je, aby vyhodil pryč tu černou a aby ty mezistavy, které tady máme, aby, aby rozložil na polotóny. Takže pojďme na obraz přizpůsobení a ty úrovně tady tu, tu, bílou prostě zesilíme zhruba tady, tady takto, černou z levé strany zhruba takto, ale tady, tady to v vzlovkách šedou nebo ty odstíny s tím ještě může si člověk dále hrát. S tím, že je, samozřejmě na tohle si člověk může udělat Photoshop Actions a všechno to udělat na jedno kliknutí, nicméně. E, toto je potřeba nastavovat podle, podle řekněme, Citlivosti. Takže pravděpodobně nebude fungovat jeden preset nebo přenastavení prostě na všechny, všechny druhy grafiky. Řekněme, že zůstaneme nějak takto, dáme OK. Takže tady vlastně vše, co vidíme jako bílé, bude potom ve finále podtištěno na 100% bílou a tady jakýkoliv ty mezistavy, ty, ty, se, ty budou rozložené na polotóny. Takže dále jsme v režimu stupních šedí, nyní se překlopíme na režim bitové mapy v tom dnešnímu bitové mapě zůstaneme ve 300 dpi, rozkládáme na polotonový rastr. Ty dva obrázky, které už jsme měli na té sestavě, byly rozložené jedna v hustotě 30 línek na palec a ta druhá ve 20. Těch 20 línek bylo celkem hrubé, tady necháme 30, vypadá to lépe. Takže dáme 30 na palec, Máme hotovo, zde dáme CTRL A a C, CTRL C, to znamená vybereme všechno a skopírujeme všechno. Vrátíme se na tu původní grafiku, kterou máme tady pořád v režimu RGB. Ono vlastně na vstupu to bylo, na vstupu to bylo PNG. Takže tady mám, tady jsme pořád v RGB. Zde v pravodole klikneme na novou masku. Na té masce klikneme přes tlačítko Alt, to znamená skočíme přímo tady do toho čtverečku. Dáme CTRL V, to znamená vložíme. A překlikneme se zpátky a zde už okamžitě díky té masce vlastně ta, ta černá byla vyhozená pryč. Pokud si tu dáme ještě černou podkladovou, tak minimálně na monitoru teďka dostaneme vlastně ten obrázek tak, jak bychom ho měli vidět nebo dostat prostě na tom tričku. Tady samozřejmě, když se podíváme na ty detaily, pořád díky tomu, jakým způsobem to... PNG bylo nakreslené, tady ne, ne, to, to ty linky tady vpravo vlastně nejsou v pořádku, nebo ne, že by nebyly v pořádku, ale ne, nemusí dopadnout dobře. Takže potom záleží ještě na parametru choke v ripovacím softwaru a parametrem choke vlastně bychom měli dostat tady ty bílé linky pryč a vlastně nemělo by se to potom v té finální grafice objevit. Ale to je prostě zase už věc nastavení ripu. Tady demonstrujeme primárně jenom tu funkci toho rozložení na polotony a jak vlastně z uh, plnobarevné RGB grafiky vlastně dostat grafiku, která prostě tu sice pořád RGB, ale už tu, už tu černou má vyhozenou pryč. Takže uh, toto je ten nejrychlejší způsob uh, Jaký, jakým způsobem z více méně jakékoliv grafiky vytáhnout tu černou pryč a rozložit to na plotony a, a vytečkovat tak, aby to bylo vhodné pro účely DTF tisku. A zde již vidíme teda po levé straně vlastně ten originální obrázek plně natištěný, bez jakýkoliv úprav. Tady uprostřed nebo teďka znovu po levé straně máme se 30 linkama na palec, černá je pryč a vpravo 20 línek na palec.